Ahoj, děti! Dnes jsme na straně 32, nadepsané C2, a pokračujeme již druhým cvičením. Nemusím připomínat, co máte dělat nejdřív. Aha, když máte nové cvičení, čtete zadání, tak prosím. Spočítej a napiš kroužek, kolečko. Tak, spočítej co? Geometrická tělesa a potom podle toho, kolik jich je, zakroužkovat číslo. No, na začátku si myslím, že bychom si ale nejdříve měli zopakovat názvy těch geometrických těles. Tak, tohle je a má to barvu. Červená krychle. Toto nazveme modrý válec zelený kvádr, fialový válec, žlutá koule, oranžový jehlan. Výborně, tak jste si vzpomněli. No a teďka se pustíme do prvního řádku. Jak jsme říkali, že se jmenuje toto geometrické těleso? Ano, červená krychle. Tak, mám dvě možnosti. Najdu si červené krychle a počítám pěkně po jedné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A tu patnáctku dám do kroužku. Nebo budu bedlivě pozorovat a zjistím, že tady jsou aha, tři stejně vysoké sloupce. Pět krychlí. 5 krychlí a 5 krychlí. A já si mohu pomoci. Nemusím počítat po jedné, já umím přece sčítat. Takže třikrát přečtu pětku opakovaně. No a počítám 5, 10, 15. 5 a 5 je 10 plus 5, 15. No a dám 15 ku do kroužku. Tak to byla rada do prvního řádků. No a já si myslím, že s těmi ostatními řádky už si poradíte sami. Přerušte video a až to spočítáte, tak se sejdeme a porovnáme si řešení. Skvělá práce, jdeme porovnávat řešení. Tak potom jsme jeli na co? Na, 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 ano, modré válce. A kdo jste pořádně prohlíželi, tak jste viděli 5, 5, 5, 5. Takže 5 plus 5 rovná se 10 plus 5, 15, to je jakoutéch rychlý, plus 5 rovná se 20. Určitě to šlo rychleji, než počítat po jedné. Jedeme dál. Ha, zelené kvádry ty jsou tady taky pěkně vyrovnaný. A kolik pak jich je v té, řadě? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 6, 6, 6. Třikrát přičteme šestku opakovaně. No, takže 6 plus 6 je ale těžký. Tak to tady přičtu po jedný. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 plus 6 rovná se 12 plus 6. To už byste někdo mohl. Výborně, to je 18, ale pozor, nezapomeneme tady na tu jednu, takže 19 máte? Fajn. Jedeme v fialové válce. Tak, 4, 4, 4, 4. Čtyřikrát přičteme čtyřku. Tak, 4 plus 4, to se rovná 8 plus 4. 9, 10, 11, 12. Plus 4 rovná se 12, plus 4, to by také někdo mohl, rovná se 16. Tak a teďka tady máme koule. Tak tady jich vidím 6 a tady jich vidím zase 6. 6 plus 6 rovná se 12, ale to tady není. Je, já jsem zapomněl tady plus 6 rovná se, to jsme počítali tady, 18, 18. Takže žlutých koulí je 18. Tak a ještě je hlaný, Tohle vypadá na 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plus 5 je 15 a ještě jedna 16 a ještě jedna 17. Tak takhle jsem se k řešení dopracoval já a teď to porovnáme s řešením 15, 20, 19, 16, 18, 17. Fajn. Tak, máte to stejně, určitě. No a kdo ne, tak to musím aspoň nabídnul, jak to mohl počítat.